Za našich časů se takhle přiznávali na chodníku. Já jsem tady proto, aby chytil vraha. Všechno se to stalo na trase Linky 24. Nejspíš si je typuje v tramvaji. Ty měl že to není žádná prdel, tady jde o vraždu. Kdyby mě někdo zabil, tak bych chtěl, aby na tom dělal právě Vašek. Chci vědět, jak to bylo celý. Tak to je dobrý, Magor. To udělala ženská. To byla taková blbost. Do 24 hodin chci mít něco, čím se můžu pochlubit řediteli. Prej jste v koncích, Mordparto. Jako tak už to vysypej, to si myslíš, že jsem tak blbej, nebo co?